Pěkný podvečer, vážení milí přátelé. Vítám vás u seriálu s Monikou Piloni, s naší kamarádkou, která žije v Itálii. Je to blogerka, publicistka, členka Légy a také její koordinátorka pro Čechy a Slovensko. A tu za chviličku se s ní spojíme a vítáme ji. A vedle mě sedí Martin. Martine, pěkný večer. Vážení posluchači, vážení přátelé. A já samozřejmě také zdravím Moniku Piloni. Takže Moniko, slyšíme se výborně, slyšíme zdravíme. Slyšíme se, ano. Tak to je skvělé, že jsme navázali takhle krásně spojení. A to také díky Martinovi a samozřejmě i tobě. Vážení a milí přátelé, čekají na nás jako každý pátek novinky z Itálie. Moniko, jak se u vás vyvíjí situace? Co je nového? Co teďka vře v Itálii a jaká je budoucnost, taková vize vlastně po té pandemii, která u vás v Itálii byla skutečně šílená, tak přece jenom je tady naděje, že se ta situace zlepší. Vše tomu nasvědčuje. Takže dávám ti slovo a povídej, jak to vypadá u vás. Tak, co se týče událostí těchto dní, samozřejmě jich několik, jak už jsme se spolu bavili, tak je vidět, že teda se situace zlepšuje, co se týče teda do počtu úmrtí a do počtu teda uzdravených nebo domů poslaných na dozdravení lidí. A je, dá se říct, na startu taková fáze 2, kdy teda se nějakým způsobem postupně jakoby snaží teda uvolňovat ty restrikce, které tady do dneška byly, ale je to teda velice pomalé, dá se říct, samozřejmě. A já zase mohu mluvit teda za region, kde žiji, za Veneto, protože tady mám v tom mém, v té mé oblasti jasné informace, co můžeme a co nemůžeme. Takže se nám uvolnily samozřejmě, dá se říct, restrikce, co se týče teda procházek, že se teda může více chodit ven. Samozřejmě zase musí se mít po ruce rouška. To znamená, že jestliže někdo se prochází někde úplně sám, nikde nikdo není, tak samozřejmě si tu roušku může sundat, ale musí ji mít po ruce, aby ve chvíli, kdy se k němu bude někdo blížit, aby si tu roušku mohl teda nasadit. Takže je stále, klade se stále velký důraz na to, aby se něco nezanedbalo a aby to zase nevypuklo tím, že se to uvolní naraz, že budou všichni utrženi jak od řetězu. Takže to je jedna věc. Moniko, jestli můžu, jak u vás likvidujete rukavice, roušky, máte na to nějaké nařízení? No, jako nařízení takový vyloženě specifický, ne, mluvilo se o tom, samozřejmě, zrovna včera jsem slyšela několik výstupů různých osob, ale likvidujeme to zatím nerecyklovatelného odpadu. Mm-hmm. A co se týče teda rukavic, který máme povinný v supermarketech a v obchodech, vůbec v jakýchkoliv obchodech, tak speciálně teda u těch supermarketů, tam jsou vyloženě koše, kde teda při výstupu se ty rukavice vyhazují. Co se týče roušek, tak většinou má každé roušku na více použití, takže samozřejmě ty jsem nikde neviděla odhozené. Mm-hmm, jasně, to je důležitá věc, že aby prostě nebyli v kontaktu, aby nikdo s nimi nepřišel do toho kontaktu a nebylo to tak potom jako rizikové.
Tak, no samozřejmě, to je to pravda. Doporučení, asi ono by to mělo platit i tady pro nás, pro naše lidi, ale můžu ti říct, že třeba v supermarketech já jsem viděla zcela výjimečně, že by měli lidi rukavice. Skutečně jako... U nás je to povinnost. Ano. A oni jezdí i hlídky, co se týče teda všech složek policie anebo různých agentur, který teda mají ty různé ochránky a tak dále. Takže jsem viděla, dá se říct, skoro po každé se zastavit, anebo tam už byli teda, a opravdu se kontroluje a tím pádem, jak je to hodně kontrolované, tak i teda pracovníci v supermarketu, viděla jsem několikrát, že upozornili, protože samozřejmě je to i v jejich, že jo, pro jejich dobro, aby ty lidi opravdu to nařízení teda respektovali, ale nevidím v tom, jako že by to někdo nějak naschvál nechtěl třeba udělat nebo tak. Viděla jsem vyloženě, já teda kam chodím nakupovat, i spořádaný řady. Minulý týden jsem stála ve frontě poprvé teda, musím říct, venku před supermarketem a opravdu bez toho, aby tam teda byla nějaká osoba, která by to řídila, tak jeden vyšel, jeden vešel, plně spontánně, v klidu, stáli jsme, nikdo se nerozčiloval, nikdo nedělal žádný nepřístojnosti, gesta, jako bylo vidět ze začátku na určitých videích, které kolovaly na sociálních sítích, kdy teda v některých zónách Itálie byly opravdu vidět neskutečné teda příhody. Takže co se týče teda místa, kde bydlím já, kde žiju já, tak teda vše spořádané vidím, i když chodím na balkon, v přízemí domu, kde žiji, tak máme poštu, máme tam veterináře a máme tam i čistírnu, to jsou všechno zařízení, která jsou otevřená celou dobu, který teda měli výjimku na to, aby mohli být otevřený samozřejmě. A vůbec nemůžu říct, že bych viděla nějaké nepřístojné chování. Vidím, že lidi vystoupí, mají tam připravené rukavice, roušky, ať jdou kamkoliv nebo naproti k pekaři. Vidím to vyloženě z mýho hlediska a z mého okolí vyloženě spořádaně. Takže to jsem velice ráda, protože samozřejmě, když vyjdu já, tak bych taky nechtěla se dostat do nějaké nepříjemné situace. Mm-hmm. Tak to chování těch lidí samozřejmě je v závislosti na tom, jak ta krize koronavirová probíhala, jak brutálně, jak tam byly nárůsty obrovský, že skutečně ti lidé mají strach, a to mnohem větší než tady u nás, i když až na výjimky, protože přece jenom je to něco jiného, když se ti lidé chovají jako následek něčeho, když to u nás je to spíš jako prevence. Protože přece jenom ty dopady nebyly takový tvrdý tady u nás, takže, ale to uvolnění je jak v Itálii, tak i tady a skutečně lidé se chtějí radovat ze života. Oni mají všichni na to, máme na to právo, protože jak je to šílené, že jsme přišli vůbec do takovéhle situace, nikdo to nezavinil. My nejsme ti, kteří by se šťourali ve věrech a snažili se z nich udělat nějakou zbraň hromadného ničení. Jak k tomu přijdou malé děti, že musí chodit s rouškou, je to prostě hrozné. Ale když vidíš mladé, že ti to vůbec si odmítají připustit, že by měli být opatrní a tak dále. Jako už od prvních dnů tady de facto honili policajti, mladé lidi, kteří prostě to odmítali respektovat tady tu situaci. Všichni se to učili. Nebylo to, jak říkám, je velký rozdíl mezi tím, když vlastně ti lidé mají tam jasně
taková tisíce mrtvých, kdežto u nás je to prevence. Jak jsem o tom mluvila? Jak to vnímáš ty, Moniko? Máš naprosto pravdu. Samozřejmě tady, ale i tady jsou lidé mladí, speciálně teda, dá se říct, v takovém tom věku, kdy teda chodí na střední školy, na vysoké školy, nebo tak ještě do těch 30 let speciálně, to jsou tak nějak ty, to je taková tam skupina nejvíce neposlušných, dá se říct. Rebelů. Když rebelů, no je to hlavně tím, že oni nejsou zvyklí na žádné restrikce, mm-hmm. protože samozřejmě už se narodili v době, kdy jim rodiče dopřáli všechno, na co si vzpomněli, mm-hmm. když se to tak vezme a nemůžeme říct, že ne, protože každý z nás se svým dětem snažil dopřát co nejvíc, ale jsou samozřejmě takové konzumní doby, dá se říct mm-hmm. taky, mm-hmm. že teda nic pro ně není jakoby nedosažitelný a že oni jsou zvyklí prostě si dělat vlastně, co chtějí. Že jo? A to je taková ta doba těch rodičů, který na ty děti nemají čas a chodí a většinou ty děti prostě jejich jsou takový nesvázatelný, dá se říct. Nemají tam ten pocit ty zodpovědnosti, nebyli k tomu, neznají to, neumí to, takže potom to dopadne třeba jako tento týden, co jsem viděla videa a články z Milána, kde teda se zóny, taková ta zóna na Víli, kde se schází veškerá společnost mladá, kde je spousta barů většinou, že jo, a restaurací, taková zábavní čtvrť, dá se říct, tak tam se vyloženě tenhle ten týden začali shromažďovat ve velkých skupinách, úplně neskutečně. Popíjeli tam, vyloženě to bylo neskutečný, že vůbec něco takového mohli udělat v této situaci, kdy Lombardie je stále ta s nejvyšším počtem nakažených a mrtvých, vlastně skoro v totalitě, dá se říct. Ano. Takže i samozřejmě z administrace města a tak dále zaznělo upozornění, že teda jako poslední výzva, aby se tohleto nedělo, nebo že se zase zavře úplně všechno a že se nebude chodit nikam. Možná pro ty mladé, že je to i nějak takový adrenalinový sport, je to klidně, je možná, ty že zákazy, to tak bude. Že jo? Ano, ty, přesně tak. No, jasně tak, no. No, ale jako dá se říct, že vesměs ty lidi to chápou, samozřejmě nedá se házet všechny do jednoho pytle, ale bohužel i tací jsou mezi námi, ale jak si řekla, zde v Itálii samozřejmě to nebezpečí, každý pociťuje mnohem více, protože spousta lidí, speciálně právě z toho kraje, z té Lombardie a nejenom teda tam, ztratilo třeba své dědečky, babičky, rodiče, kde opravdu teda ten COVID řádil, nebo a řádí ještě, nemůžeme říct, že neřádí. Ano. Takže a každý z nás, i já, máme známí, anebo i lidi od vidění. Jako já jsem zjistila, že vlastně tady v Monceliče, kde žiju, takže tady umřelo několik lidí, který já jsem znala od vidění, protože jsme frekventovali, chodili jsme do stejné kavárny, že jo, sice jsme si tak nějak jako nepovídali, nebo to, ale tak od vidění jsme se znali a tak třeba, když vešel člověk, tak pozdravil, takže několik z těchto lidí už neuvidím. A přišla jsem o několik přátel z Facebooku a nebyli to staří lidé. Mm-hmm. Přišla jsem o známí svých třeba známých, kdy jsme se teda sešli, anebo potkali jsme se vesměs na ulici všichni, takže tím pádem jsme se vlastně bavili všichni dohromady, takže jako uvědomuju si to opravdu velice. Mm-hmm.
No, to je velmi dobře, že to říkáš, Moniko, protože nikdo z nás neví a nemůže předpokládat, jak vlastně ten koronavirus se bude vyvíjet a zda nás nečeká ještě další vlna. Mluví se o tom, že je to možné, protože díky tomu, že zmutuje, tak vlastně, když se vrátí, tak ta imunita, kterou třeba lidé získali tím, že už prošli tou nemocí, tak to neznamená, že to bude platit i pro ten novej zmutovaný vir. Nikdo neví vlastně, jak to bude v budoucnu probíhat a obávají se samozřejmě podzimu, protože na podzim zase klesnou teploty. Někdo to dává do souvislosti s tím, že počasí, které je pěkné, že sluníčko působí jako UV, vlastně likvidátor těch virů. Vychází se i ze situace, která je v Africe, kde se to tolik nešíří. Otázka je teda proč, ale vychází se právě z těch vysokých teplot, tak samozřejmě, že to jako pozitivní, když nám takhle příroda pomůže, ale nikdo nevíme, jak se to bude v budoucnu vyvíjet. Moniko, já jsem se chtěla zeptat, v té souvislosti tam došlo v Itálii k tomu, že nebyly puštěny nebo byly zadrženy nějaké lodě neziskovek. Co ty o tom víš, prosím? No tak ta Aita Mare, myslím si teda, že mluvíš o těchto lodích Aita Mare a Alan Kurdi. Ano, ano. Tak to jsou vlastně lodě, které naložili lidi. Úplně poprvé vlastně to byla ta Alan Kurdi a až potom ta je německá a španělská Aita Mare. A ty vyjeli bez nějakého, že jo, povolení nebo požádání na lov. A vlastně o té lodi Alan Kurdi, o té se mluvilo, jak dlouho vlastně objížděla u pobřeží Lampedusy, Linosa, až teda se vydala směrem před Palermo, kde nakonec vlastně byla vpuštěna do teda italských výsostných vod před Palermem. Ne teda na pevninu, ale nemohli teda ty lidi, ty migranty, který naložili, pustit na pevninu, ale zůstali v těch vodách s tím, že italští daňoví poplatníci vlastně platí luxusní trajekt, který také dlí v těch vodách, kam byli vlastně ty migranti, nelegální migranti vlastně naloženi nebo naloděni. A to samé se stalo vlastně s tou lodí Aita Mare, která taky vjela do těchto výsostných vod Itálie a také naložila na tento trajekt, který tam dlí, co by jakoby kvůli karanténě. Ano. Takže, no a ty lodě samozřejmě zůstaly teda v těch vodách vlastně před tím Palermem také. No, takže se stalo to, že tyto lodě budou podrobeny nějakým šetřením a tak dále, aby z hlediska teda té situace, kdy oni vyjeli vlastně v době té karanténě, takže samozřejmě ty neziskovky se proti tomu bouřejí a to je článku a to je pláče a že teďko Středozemní moře zůstane prakticky bez těch neziskovek a vůbec, jo. Jenomže ono, i když to Středozemní moře zůstává bez těch neziskovek, tak tím pádem stejně ten problém té nelegální migrace pokračuje, protože se to všechno přesouvá do Tunisu a z Tunisu to vyjíždí samostatně na lodích, protože tam ten vlastně úsek toho moře je, dá se říct, splavitelný, když to tak řeknu, na rybářských lodičkách a tak. Takže
Takže oni dorazí. Takže doráží stále doráží. Není to vůbec zastavený, ta imigrace. Mm. A když teda vlastně na té Lampeduze, tam už jsou úplně, tam už nevědí, co mají dělat, tam už ani nebylo místo nikde, ani v těch hotspotech, takže tam vlastně byli ty lidi nakupení na molu, ty, co samostatně přejeli, takže je to opravdu taková sociální bomba, dá se to tak říct, když nebudeme mluvit o sanitárním hledisku. A je to velice, jak bych to řekla, prekérní situace, protože když tady bylo řečeno samozřejmě speciálně teda z řad ligy, že se absolutně nemůže tolerovat a už vůbec ne v tomto období tato situace, tak ministryně vnitra Lamorgese, která připadá jako jejich ochránkyně, jako jejich bohyně nelegální migrace, tak ta argumentuje takovým způsobem, jakože, že by ty lidi chudinky se mohly prostě někde nakazit, kdyby jsme je posílali zpátky a tak dále. No tady nejde o to, ani, že kdyby se posílali zpátky, že by se tady jde o to, že by se je možná ani ty státy zpátky nevzali, protože právě je ten problém té pandemie. Takže tohleto je věc, která je skoro, dá se říct, v tuhle chvíli neřešitelná, protože nebylo ukázáno, ukázaná ráznost toho, že nebudou akceptovaní. Nese na tom vinu právě vláda, tato italská vláda, to, že ty lidi jezdí takhle frekventovaně a často, protože se stále přemýlá to, že by se měla udělat taková jakoby amnestie na nelegální migranty a že by se měli zařadit do práce a že by se měli pro ně udělat první a poslední. Takže samozřejmě, když z nějaké země vychází takováto zpráva, že teda nějakým způsobem to zřejmě půjde, no tak ty lidi taky samozřejmě jedou. No, samozřejmě. A to tady právě řešíme, tento velký problém, speciálně teda tady v tom hraje roli slavná ministryně, jak bych to řekla, zemědělství, která bije pěstí do stolu a chce mermomocí 600, chce mermomocí, jak bych to řekla, dát možnost pro stovky migrantů, aby se jim dalo povolení a aby šli pracovat na farmy. Aby mohli pracovat na farmy, jo. Ano. Takže tam je ten problém to, že ona vlastně chce, aby tito lidé, o kterých vůbec nevíme nic, a tady pozor, jo, tady se jedná o 600 tisíc imigrantů. Jasně, ta ministryně Belanová. 600 tisíc imigrantů, o kterých nic nevíme stále, že jo, tady prostě lidi, kteří vůbec nepřijeli nějakým způsobem, kterým, aby to bylo povolený, tak ona dokonce vyhrožuje a říká, buď se teda udělaj jako jim papíry, anebo že odejde, nebo že prostě nechá svůj post. No, tak, takže vydírání. Jako, samozřejmě s radostí bychom teda přijali to, kdyby teda odešla, protože na to nebyla nikdy vhodná, na ten svůj post, který dostala zvláštním způsobem teda, ale jako nevěříme tomu, že jo, samozřejmě, protože ty když řeknou, že odejdou, no tak neodejdou nikdy, protože přece jenom ta výplata tam není zas tak úplně k zahození, že jo, ale
Ona se prostě od začátku stará jenom o ty migranty, ale je jí úplně fuk, že tady je prostě Itálie úplně na kolenou, lidi nemají práci, Ano, ano. všechno je zavřený a spousta lidí ani neotevře ty svoje obchůdky anebo firmičky, protože nevědí jak a nevědí s čím, že jo, a kdy. Takže a teď tady samozřejmě těch pět hvězd nějakým způsobem, aby teda vyhráli tenkrát ty parlamentní volby v tom roce 2018, naslibovali ten nepodmíněný příjem, takže jsou lidi, kteří mají ten nepodmíněný příjem úplně zadarmo a bez ničeho, než aby který by klidně teda do té práce, když mohli už teda berou peníze, mohli být nasazený, že jo? Určitě. Nicméně jsou tady i třeba migranti, kteří přijeli s takzvanýma kvótama na sezónní práce, kteří přijeli přes ambasádu. Ty kvóty se dávají většinou, že jo, ročně pro ty sezónní pracovníky a ty čekají na legální způsob přijetí. S tím, že víme, o koho vlastně jde. A měli by být jakoby upřednostnění lidi, mezi kterými jsou lidi, kteří obchodují s drogama a Bůh ví se vším, s čím ještě. To je neskutečný tohleto. Víš co, tady ty lidi na vysokých postech žijí na obláčku, oni vůbec nejsou vlastně v reálný nějakým obraze. A co se týká jejich gest, tak ty mají nahnat zase nějaké voliče. Jo, to je vlastně všechno takový jakýsi předvolební už guláš, nějaký boj o koryta, kdy chtějí určitý elektorát voličů získat pro sebe. Ale, samozřejmě. Ale no. Jinak je to nesmysl, a zvláště z dlouhodobého hlediska. Ale co jsem se dočetla, tak Fratelli d'Italia, jestli to říkám dobře, tak ti posílili tady ta strana. Jak to vypadá se Salvinim? Jak to vypadá s tou stávkou, o které jsme mluvili minulý týden? Takhle, samozřejmě, co se týče Salviniho, tak tady připomínám opět, že je už delší dobu zase organizovaná dezinformační kampaň, která se snaží jakýmkoliv způsobem Lize a Salvini mu uškodit. Dokonce jsou vydávána falešné statistiky. Tady zrovna dneska, myslím, jsem se dočetla, že známá statistická firma SVG podává žalobu, protože někdo jejich jménem vydal statistiku, kdy teda třeba ta Partito Democratico bylo prakticky ještě lepší než Liga a vyloženě se s těma číslama hodně manipuluje. Co se týče reálního procenta, tak Liga má stále těch 30%. A je stále suverénně první stranou, politickou stranou v Itálii. A to je absolutně nediskutovatelný, protože samozřejmě, co jsme viděli, tak se třeba i objevily falešné webové stránky nebo falešné různé stránky na Facebooku a na sociálních sítích, které měly být jakoby Salviniho, ale přitom tam byly úplně nehorázné blbosti právě kvůli tomu, aby se Salviniho jméno a jméno Ligy poškodilo. Takže opravdu nevěřit ani všem možným článkům v novinách, protože je to opravdu tvrdý boj a je to
mimořádně silný tento atak. A je to taky z toho důvodu, že vlastně, jak všichni vědí, tady měly probíhat i krajské volby, 6 krajských krajů mělo jít do krajských voleb, takže samozřejmě to je navázané i na toto, které v květnu, kdy to mělo být, to nebude, bude to někdy na podzim, takže samozřejmě už teď se snaží ta vláda nějakým způsobem získávat, chtějí získávat body, ale samozřejmě tím jejich operátem, co oni předvádí, ty body samozřejmě spíš jim ubývají, takže jsou lidi, kteří se neštítí ničeho a opravdu se snaží teda škodit. Dokonce samozřejmě mainstream, ten se v tom vyžívá. To mě spousta lidí upozornilo, dokonce i na články v České republice, speciálně na ten článek třeba, co vyšel na Seznamu, tam byl název toho článku Euroskeptik Salvini přespal v Senátu, aby se připomněl Italové ho opouštějí. Jo. A takže to je prostě tak zavádějící titulek a teď je tam Perex, píšou, že vzrostla podpora Giuseppemu Contemu a ztrácí krajní pravice. Takže tady už bych se zastavila, Matteo Salviniho. Takže tady už bych se zastavila a dál bych to ani nečetla, protože když někdo začne argumentovat s krajní pravici Matteo Salviniho, když Liga nebyla nikdy krajní pravice, je Matteo Salviniho, Liga byla vždycky středopravicově naladěná strana a ne krajní pravice, tak je jasný, že všechno, co se bude číst dál, tak to bude vyloženě namířený, jasně, nebude to objektivní vůbec. Tak tam psali, že zoufalý pokus dostat se na stránky novin dokonce, a že strávil teda noc v budově Senátu, takže tohle to je klasický blábol, který samozřejmě se vidí i tady u nás v Itálii, co se týče teda mainstreamových médií, nicméně teda, aby jsme pravdu řekli, tak v tom Senátu samozřejmě to mělo svoji váhu, nebyla to jedna noc, byly tam 3 dny, takže dokavať teda se nezačalo volit o penězích pro lidi do toho sociálního fondu, o tom jsme se bavili minule. A tam právě tím, že oni tam byli, se dokázalo vlastně zvolit teda, nebo hlasovat proto, aby se ty peníze uvolnily, protože kdyby tam byli jenom zástupci vlády, tak by nebyli ani v tom počtu, který jim tam musel být, aby se něco odsouhlasilo. Jo, takže mělo to svý samozřejmě svoji váhu s tím, že potom, jak si se již zmínila, tak Matteo Salvini samozřejmě řekl, že jestliže se ta situace nezmění nějakým radikálním způsobem a nedovolí se nějakým způsobem té Itálii se trošku odpíchnout, tak se uvažuje samozřejmě o nějakém boji a protestu. Není to jednoduchý, protože jak vidíme všichni, my tady ještě nemůžeme se zhlukovat, že jo, nemůžeme dělat různý seskupení, uskupení, protože tady furt ještě ta situace co se týče teda nákazy úplně nevyřešila. Ale tak, jak řekl Salvini, tak samozřejmě, jak teď v této brzké budoucnosti se bude uvažovat o tom, jakým způsobem teda by se mohli teda lidi, jak bych to řekla, tady už se nedá říct svolat na náměstí, ale
zaangažovat třeba, jakým způsobem zaangažovat se proti nějak, v nějakém protestu. Jo? Ten může, to si můžeme představit, že to může být i jiným způsobem, než teda se sejít na tom náměstí, ale to už jsou prostě detaily, kterými tomu... nevíme, to jsou věci, které se dozvíme samozřejmě hned jak to bude aktuální. Ale chtěla jsem říct, že zrovna, když jsem tady nakousla to shromažďování se, tak tady třeba se stalo, že ty majitelé barů a restaurací v Miláně se sešli na náměstí, kde byli od sebe víc než 2 metry a měli židli, takže tam sedli s velikýma odstupama a postupně a v klidu, a aby protestovali tak právě proti tomu, že oni vlastně jakoby, jako firmy a jako vlastně umírají, když se to tak řekne, že opravdu tam není jasný, kdo vůbec dokáže ještě se postavit na nohy jakoby, jako teda podnikatel, jo, a stala se příšerná věc, že prostě tam dostávali pokuty asi až 400 euro, jo, a přitom tam byli vyloženě s velkýma odstupama jeden od druhého a ještě seděli na židli, takže se tam ani nějak jakoby mezi sebou neproplejtali, a přitom na ten vítězství, co v Itálii byl 25. dubna, tak tamhle sociální centra a socani manifestovali všichni úplně bez roušek i že jo, jeden na druhým a tohle a nikomu se nic nestalo. Takže tohle to jsou taky další Moniko, věci, co se tady v Itálii dějou. Já bych k tomu dodal jednu věc. V situaci, kdy vlastně tady je karanténa, je zakázáno pořádání veřejných akcí, tak 29.4.2020 byla organizována vlastně tou neziskovkou Milion chvilek procházka, protestní procházka, a přišlo na ní stovky lidí. S tím, že teda sice oni měli roušky, měli nějaké rozestupy, ale policie to de facto neřešila a oni si to mohli takhle udělat. A ještě byl s panem Minářem asi hodinový rozhovor pro Seznam zprávy, takže... To je přesně ta stejná situace, o které jsem teď mluvila. To je přesně ono. Někdo může a někdo ne. No. A potom, teda jestli můžu ještě dál, bych reagovala docela na dotaz mnoha přátel, posluchačů a čtenářů na to video, které se od minulého týdne šíří, koluje na internetu, a jedná se právě o to video toho poslance Vittoria Sgarbiho, který se tam čílí teda v řadách v parlamentu a svým osobitým stylem prohlásil, že na koronavirus nezemřelo 25 tisíc osob, a že to je všechno blamáž a že dle nějakého pana profesora Bassettiho umřeli, já nevím, skoro všichni na infarkt a rakovinu a tak dále. A teď tam mával s nějakýma číslama z Vyššího institutu pro veřejné zdraví a tak dále. Jo, takže dokonce mi to vítězoslavně poslalo mnoho lidí, kteří tvrdí právě, že žádný koronavirus, tenhle ten typ nového koronaviru neexistuje, takže bych jenom chtěla na to krátce zareagovat. Za prvé, že poslanec Vittorio Sgarbi je výstřední a vulgární, je to uznávaný kritik umění, ale je výstřední a vulgární, známý právě jako host v televizních pořadech, který tam dělá vždycky show tím, že nadává, zvedá se, čiluje se, jo, on někdy má i pravdu, jo, to neříkám, že ne, ale on je známý tímto svým jakoby chováním a jednáním, a docela mě překvapil teda tím, že když tam mává teda těma číslama, takže nechce uznat to, že teda samozřejmě se může nebo i má správně
považovat za to, že někdo zemřel i v souvislosti s tím koronavirem, protože kdyby ten koronavir nedostal, tak by prostě žil dál, i když má jednu třeba patologii nebo dvě. Člověk, přesně který tak. Má vysoký tlak, který má diabetes, který, protože to je stejně, to je i tato složka těch lidí, nejenom teda lidi, kteří mají rakovinu a nejenom lidi, kteří mají nějaké srdeční onemocnění, ale třeba infarkty. Jako zrovna v tomhletom období ty infarkty jsou náhodou dost zaveditelný k tomu, že jsou vyloženě v souvislosti s tím koronavirem, protože jak jsme se všichni dozvěděli a píšou to všude, že vlastně ten virus provokuje vlastně by trombózu jakoby, a zhrudkovatění krve, takže to vede samozřejmě potom k infarktu a k jiným typům úmrtí na něco jiného. Ale furt je tam ten covid, který zapříčiní anebo pomůže tomu, aby ten člověk, která to třeba nepřežila, nebo aby ta jeho nemoc měla těžký průběh. Ale to neznamená, že když někdo má vysoký tlak, takže tím, že má covid, že prostě nezemřel na covid, ale umřel na vysoký tlak, protože dostal infarkt třeba nebo něco jiného. Jo. Takže tohle je úplně scestný, tohleto jednání. Já chápu, že jemu se taky třeba tato vláda nelíbí, ale prostě brát to teda přes tuto negaci. Samozřejmě má pravdu v tom, že ta vláda tady furt tvrdila, že já nevím, do nějakého toho 9. března, že se nic neděje, že to nějaká prostě trošku horší chřipka a tak dále. Jo. Takže tady miliony profesůrků, tady každý říká něco jiného, každý chce mít dále nějakou tu slávu v televizi a nevím co všechno, ale tohle to prostě jako opravdu ne, jako tohle to video s tím Zgarbim, za prvé, jak říkám, je to kritik umění, to je jeho práce, za tu je uznávaný, a za druhý je to člověk opravdu vulgární a extravagantní, výstřední, sem tam samozřejmě i nás pobaví, ale tohle to je tak důležitá věc a opravdu ta neúcta k těm teda lidem, kteří to nepřežili, to je teda opravdu strašný. Já bych ho označila za exhibicionistu, který pro své potěšení předvádí performance, které prostě lidé akceptují. Přitom mají jasná fakta. Ano, takových politiků je víc, že jo, který prostě koulej očima a řvou a najednou lidi říkají, jo, ten to ví, ten to zná prostě. Ano. Jo, a to jako tady dneska to vypadá, že čím větší divadlo člověk dělá, tak tím víc je chytrý, jo, ale to, že třeba někdo se, jako třeba Salvini, když mluví, tak samozřejmě má taky, je z něj cítit, že jo, ta energie a všechno, ale to u toho přece nemusí se chovat jako blázen, že jo. Mm-hmm. On taky dokáže říct věci dobře, tak jak se mají, ale proč by se prostě musel tak předvádět tak jako někteří typu Zgarbiho, že jo. Nebo Novotnýho u nás. Teď to je člověk Novotný, Pavel Novotný. Pavel Novotný, to je to přece ten hodný starosta z těch Neporyk. Prosím tě, ten, když mluví, tak on by potřeboval k tomu jít ještě překladatelé, protože ten tak drmolí, že mu není vůbec rozumět. A tenhle člověk tak se dere na co nejvyšší post, on prostě je to exhibicionista a také je to kritik, vždyť vlastně on dělal redaktora, myslím, v AHA nebo v nějakém takovémhle bulváru. Je to bulvární redaktůre, který hraje na to, že je drzej a v podstatě nevychovanej hlavně, protože tatínek taky asi na něj neměl čas a možná ani nervy. Ale tak to bude něco podobného. Prostě ta vulgarita oslovuje některé lidi. Podívej se, jak společnost, jak je vulgární, jak se lidé chovají. Ale potřeba se podívat na stránky facebookové třeba ODS, kde vlastně pan Pavel Novotný je
adorován, plus teda tam píšou ti skalní správně. Tak je to zvrhlost, no. Jasně, Moniko, já jsem se ještě chtěla zeptat, od vás včera odjeli z Itálie, vrátili se zpátky do Ruska, ruští lékaři a personál, který tam pomáhal v severní Itálii, dezinfikovali tam, pomáhali v nemocnicích, měli tam speciálně nemocnici, kde vlastně oni tam měli asi 87 lůžek, myslím, že jsem četla. Takže chtěla jsem se zeptat na tu reakci, protože tam byla i negativní reakce takových těch sluníčkářů, jako jsou tady u nás, jo, kterým prostě nechtějí být objektivní, ale musí na každého plivat. To je právě to, o čem jsme se bavili, ta vulgarita a řekla bych, oni si skutečně, ten nevděk, jsou to naprosto nevděční lidi, kteří takhle si nevážejí pomoci druhýho. A ta pomoc byla velká a byla nezištná. Absolutně, absolutně. Dokonce teda guvernér kraje Lombardie vyjádřil poděkování ruským vojenským specialistům a lékařům. Ti samozřejmě při odchodu popřáli hodně štěstí Itálii a poděkovali taky teda vládě, lombardské vládě. Bylo tam velké poděkování právě od Attilia Fontana, od prezidenta lombardského regionu, kde teda uctivě děkoval všem, kteří zasáhli v tom nejextrémnějším období, kdy to bylo opravdu výpuk. Aha, asi nám tady Monika trošku vypadla. Pandemie. Tak už je zpátky. Dobrý Moniko, jenom trošku jsi tam vzdálila a už si doufám, že už se to nebude teda dít. Koukám, že nám to tady trošku vypadlo, tak já to zkusíme to zavolat Monice znovu a uvidíme, protože tady nějak nám to spojení blbne. Ovšem není to tím, že by jsme tady to neuměli nastavit, jak někteří lidé tvrdí. Bohužel ale to spojení tím, že je internet hodně přetížený, tak má výpadky. Uvidíme. Doufejme, že se podaří navázat spojení. Já bych jenom chtěl dodat, že tady se můžeme podívat, jak vznikají takzvané fake news. Že deník La Stampa uvedl... Ano, slyšíme se? Moniko? Tak, haló? Já bych jenom k tomu, jak se u vás vyrá... dobře. Ano, slyšíme se ano, dobře. Ano, vypadla si, ale teď už je to v pořádku. No, já jsem to teda... mě to nešlo brát přes počítač, tak jsem to musela vzít teda z mobilu. Jsi šikovná holka. Dobrý. Jo, já jsem se chtěl zeptat, protože narážím na ten článek na iDnes, kdy deník La Stampa uvedl, že podle jeho nejmenovaných zdrojů 80% pomoci těch ruských lékařů byla prej k ničemu, ale uvedl to na základě nejmenovaných zdrojů, tak jestli bys mi to mohla uvést na pravou míru a jestli by si taky našim posluchačům řekla, co to je deník La Stampa, kam patří zhruba? No tak jasně, La Stampa je teda samozřejmě deník, který patří teda jak to mám říct, směrem teda k proimigrační části Itálie, levice, sluníčkáři, asi takhle. Ano, a hlavně asi taky, kdo to vlastní, Moniko, to je taky důležitý. Odkud tečou peníze do tady toho, to asi by byly stejné penězotoky, jako jsou tady u našich takových portálů a nebo i novin. To budou stále stejné prachy. No, tak ono to je na úrovni, že jo, pod Nejela republika, kde to je vyloženě klasika, a nebo potom další teda deníky, které jsou nakloněny spíše teda na tu stranu, já to řeknu sluníčkářskou, aby jsme v tom měli jasno, no samozřejmě nejmenované zdroje jsou teda
určitě zdroje, které jsou tamhle někde potom na ulicích třeba s vlajkou Antifa a tak dále. No, ale každopádně teda tady, co já vím, tak dostalo se jim teda poděkování v tom během nouzového stavu absolutně pomocné v nejhorší době. Ano. Nejhorší době, kdy teda vlastně tyhle ty, který teď kritizují, byli zalezlí někde doma, koupali se ve varekíně a ještě měli roušku až na hlavě. Takže to jsou nejlepší tyhle ty komentáře, když potom nikdo z těchto těch nejde do toho terénu, že jo, samozřejmě, a nevyzkouší si teda, jaký to je. Tam dokonce podle toho... To já neberu vůbec v potaz tyhle ty narážky. Já myslím taky, že ne, to je prostě žumpa. Na to, že by někdo, kdo přijal zdaleka pomoc přímo do epidemie, do oka vyloženě, pandemického oka, kde se umíralo takovýmhle způsobem, jako třeba v té Bréši nebo i v té Kremoně, kde oni byli, tak absolutně bez komentáře, to jsou prostě chudáci tyhle ty lidi, který to kritizují. Každý slušný člověk to ocenil a oni opravdu přijeli v kritickou dobu a pomohli. A asi ten problém, proč je pomlouva, je ten, že si skutečně tam vypěstovali takové renomé dobré. Oni ukázali prostě, kdo je ten kvalitní a kdo jim pomohl. A to se nehodí určitým skupinám lidí, takže potom dělají anebo říkají takovéhle věci, takovéhle nesmysly. Tam je zajímavý ještě jedna věc, aby jsme se podívali, že tady BBC říká, že teda přijmuli 93 pacientů a že se uzdravilo pouze jenom 62 pacientů. No, teda mě by zajímalo, mně to nepřijde jako malé číslo, takže... Jako v tomhle tom nejhorším výpuku jako udělali všechno, co mohli udělat, že jo, nehledě na to, že když oni přijeli, tak se ještě ani nevědělo o tom, že ten covid právě způsobuje to srážení krve, jo. Ano. Takže to jak oni, tak úplně všichni lékaři tady v Itálii vlastně, když jim přijde člověk, který nemůže dýchat a dusí se, no tak samozřejmě primární záležitost, že jo, byla vlastně naventilovat toho člověka, aby mohl dýchat, že jo. Samozřejmě později, když se přišlo na to pitvama a různýma zákrokama, že se tam děje i toto, tak potom samozřejmě se přidávalo i něco třeba na ředění krve, jo. Ale jsou i, viděla jsem neskutečné fotografie lidí, jaký jim to udělali neskutečné vyrážky na těle. A velice rozsáhlý, vyloženě pupence, u někoho to vypadalo jako kopřivka, někdo to měl vyloženě podebraný úplně neskutečným způsobem, i ta kůže napadená. Takže ono jedno s druhým, takže vlastně na takovém člověku, který tam bojuje o život, probíhal problém na několika místech najednou, takže jako nechápu prostě lidi, kteří by tam našli kritizovat něco, co sami nejsou schopní vůbec ani profesionálně posoudit. Vždy také spousta tady zdravotnického personálu třeba utekla nebo nechtěla v té době pracovat. Tady v těch nebezpečných situacích zdravotníci a lékaři byli nejvíce ohrožení lidé. Samozřejmě. A hlavně taky nakazili, spousta jich nakazilo i své vlastně své příbuzné, který teda s nima i žili. Jo, to se stalo na začátku, když se nevědělo vlastně, o co se děje.
Takže právě proto, že tam byl tenhle ten obrovský boom na začátku a ta nákaza tak velká, k tomu samozřejmě to shromáždění, co se týče třeba před tím stadionem v tom Bergamu a tak dále, takže tam to prostě vypuklo najednou v obrovském čísle a to se potom samozřejmě množilo, že jo. No, dejme tomu, že se najde nějaká látka, která by mohla pomoci. Třeba v Rusku používají plazmu lidí, kteří se uzdravili s tím, že tam jsou nějaké protilátky, že to posílí imunitu toho dotyčného, komu tímto pomáhají. Takže tohle by mohlo být jeden jako pozitivní zdroj protilátek vůči tomu koronaviru. Ano, to jsem zrovna chtěla říct, to jsi mi dobře připomněla, jestli teda můžu, ano. Já jsem ti do toho skočila asi, že? Ano, dávám ti teď prostor, máš Moniko, máš na to 2 minuty, no, takže je to pro tebe, no, ona nám to utíká. Co se týče právě té plazmy, tak to tady taky v Itálii začal používat několik lékařů, samozřejmě jsou bojkotováni svým způsobem, protože to je léčba, která je prakticky zadarmo, že jo, protože pochází z dárců právě těch lidí, kteří se uzdravili. Vysvětloval to výborně i doktor, který na tom dělá, a právě vysvětloval, že ta plazma je potřeba vzít z toho člověka právě hned, prakticky potom hned, jak se uzdravil, protože ona ta protilátka vyprchává, jo? Ona tam nezůstane dlouho v tom těle. Ano. To je taky důležitá informace, aby si někdo nemyslel, že to jednou naše, jo, potom samozřejmě, jak to mutuje, že jo, tak potom ty čepy, kmeny jsou jiný, že jo, ale to už je další věc. Nicméně i tady právě u nás ve Venetu, že jo, náš guvernér Zája vyhlásil právě, udělal apel, a nejenom teda on, ale já jako vyloženě cituji jeho, že jo, protože jako nejvyšší teda, dá se říct, osobu tady, co se týče našeho regionu, tak právě vyzval lidi, kteří se uzdravili, aby šli darovat tu plazmu, protože každý člověk může zachránit 2 lidi a opravdu ty protilátky v tom těle nezůstanou úplně jako dlouho. Ano. Takže využít toho. Ale ta plazma, kterou oni darují, tak má trvanlivost 2 roky. Jo, dobře, takže to je tady velmi pozitivní. Organizuje vlastně obrovská, dá se říct, banka plazmy. Ano. Protože právě jak je ten apel, že jo, ale jsou i různý jako organizace právě, že jo, Červený kříž a tak dále tady, co jsem viděla, takže opravdu se ta plazma sbírá. Samozřejmě není to biznis, takže je tady hodně lidí, který teda to bojkotuje, tento způsob, ale je fakt, že doteď tu plazmu, co tady dostali lidi, tak ani jeden nezemřel. A dostávali to třeba právě už, tady se uzdravil zrovna jeden doktor, který už umíral prakticky skoro. A dostávali to lidi, kteří právě měli jít už na tu intubaci nebo už na ní byli, takže to nebylo jako, že by to mělo, že by měli tu nemoc nějakou, jako opravdu nějaký slabý průběh, jo. Jasně. Takže už to Moniko, byli lidi v kritickém stavu a všichni přežili. Výborně. My musíme končit, protože už nahoře slyšíme, že navázali spojení. V dalším pořadu bude vystupovat Martin Konvička s Vladimírem. Musíme jim předat tedy prostor. Já jsem ti chtěla moc poděkovat za tvé vystoupení. Škoda, že se to přerušilo, ale doufejme, že za týden, že to bude v pořádku, že internet nebude dělat problémy. My se s tebou loučíme. Ano. Loučíme se i se všemi vámi posluchači, s našimi přáteli. Martin se s vámi loučí. Mějte se hezky a Moniko, my musíme končit. Měj se fajn. Naslyšenou, děkuju. Taky mějte se fajn a naschledanou.